Ahoj, já jsem Ksero vítám vás u dalšího videa a v tomto videu o, bude náš hlavní hrdina, tady T22 a dneska se podíváme na dvě krásné bitvy s T22, které demonstrují to, jak je tenhle ten stroj extrémně, extrémně silný a extrémně výkonný. Pro ty z vás, co neví, tak T22 o, je desítkový ruský sběratelský metko, který vyniká tím, že má velmi, velmi troll armor, uh, má space armor na boku, v podstatě takhle, když se na ten tank podíváme ze předu, tak vidíme, že ten pancíř z toho tanku je v podstatě takhle Včko takhle, ten ten trup je vlastně takhle do Včka, uh, s tím, že uh, má ty space armor na boku to znamená, jste úplně bohové v sidescrapování, když uh, nepřátelé prostě neví, kam probíjet jak probíjet 22 jak proti ní hrát, tak je to hrozný kladivo. Ukážu vám dvě bitvy. První bude s Jamtazíkem v četě. hrál 140, s kterým dneska na streamu, pokud na tohleto video koukáte ve dne vydání, teda v den vydání, to znamená 18. ve čtvrtek, tak dneska v podvečer večer na streamu dáme s Jamtazíkem chatu. Když jsme hráli naposledy off stream, tak se nám mega dařilo, tak doufám, že se bude dařit i dneska na streamu. A tohleto bude No, já nebudu spoilovat. A druhá bitva, na tu si taky počkejte. Takže, tak, takže tak. Jdeme na to. První bitva teda na Perle. S tím, že proti, proti nám jsou dvě E stovky a IS4 a Kran. to znamená hrozně moc HPček. Proti nám je hrozně moc HPček a oni mají jenom jediný metko a to je právě to TVPčko. No a my jsme se s Jamtazíkem rozhodli prostě, že přejedeme ten park. On docela strategicky chytře hraje ten mid, tím pádem bude, by mohl střílet případně i něco na midu. No a já tady pušnu, pušnu ten park. Vidím, že to je je ve městě, takže je mi tak nějak jasný, že tady vůbec nic nikoho mít nebudou. Uh, s tím, že jsem byl připravený, že tady někde v této pozici, v těchto těch místech by se mohl narazit na nějaký ty heviny. Což se opravdu stalo, spodl jsem tady stovku e a spodl jsem tady druhou stovku. E a já jsem si řekl, OK, já to zkusím ještě maličko agresivně zahrát dopředu a budu hrát tak jako pasivně agresivně, budu píkovat tady spoza tohohle toho rohu baráku a budu moct střílet uh, ty tanky do boku, takže je 4 do boku, respektive dozad. Uh, úplně bez problému, já nabíjím adro a snažím se teďka nějak jako uhlovat. Uh, schovávám se tadyhle za ten stan, což bylo super, protože on když vystřelil, tak tím, že prorazil ten stand tak ten jeho náboj ztratil pene. Tím pádem mě bouncnul a teďka jako, přijel si pro mě ten kran, no tak co já udělám. Teď mě hodí jest 4 kran, tak já se seberu a pojedu, uh, pojedu pomoct Jamtazíkovi s tou estovkou. Díky mě po druhý bouncnul, já jsem si ho tady trekl, ať si získám trošku víc času. No a teďka v celku bez problému, tím, že máme prostě dvě ruský metka s obrovským DPMkem a máme tady dobrý terén, ve kterém se nám dobře hraje, tak si můžeme tady zmlátit tu stovku. On, já jsem ho teda bohužel bouncnul, tam tu ránu jsem si měl nějaký pojistit, ale já, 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 mluvící, já jsme pořád full HP, teda doteď. No a teďka si všimněte, co já, co já dělám. Uh, já jsem si najel, já jsem si najel bokem, takhle, takhle zadkem. A to hnedka vyzvedlím proč. Uh, vy máte armor takhle hodně naulovaný, jak už jsme si řekli. A s tímhle dělenkem strašně skvěle funguje, já jsem to už říkal v nějakých videích s 22, prostě reverzní, reverzní side scrapping, to znamená, že se natočíte takhle zadkem, uhlujete ten bok a oni tím, že prostě neví kam vás střílet a nemůžou vás střílet sem do té štiky, což je mimochodem jako velký vík toho tanku, ta, ten vrchní plat je nejslabší z ruských medek snad. Uh, ale, zase, ale zase, na druhou stranu uh, není rovnej, ale je, je, to štíka, takže dokáže bouncovat, ale je, je, to zároveň vel, velmi velký výkspot. No a já jsem si tady prostě vysidescrapoval tu stovku. Takže už mám uh, 15 na bouncováno a teďka tady přijela, přijela ještě na pokec ta IS4. Ahoj IS4. Takže uh, já jsem jí poslal hýta na střechu a teďka uh, jsou kluci v hrozném crossfireu. Opět budu tady opět praktikovat reverzní side scraping. Uh, on mě teda bohužel probil. Já jsem bouncnul, takže to nebyl dobrý trade a uh, budu tady pokračovat v tom reverse side i proti tomu kranu. Vidíte, co dělám? Ještě se mrcasím z místa na místo. Ten kran mě bouncuje, už mám 2280 nabouncováno. Teďka mě ten kran probil, ale to je víceméně jedno, protože ten kran teďka nabí. No a my si teďka musíme zabít tank. Jamtazík tady výborně nalítl, aby mě pokryl před tím kranem. Bouncela mě ta e stovka na zadek, takže tohle už bylo trošku štěstí. No a teďka ho stačí prostě outradenout. My máme oba zapí adrenaliny, takže ta klučina se rozpadla hrozně rychle. 3600 damage, 3340 nabouncováno. No a bitva stále nekončí, ještě mají čtyři tanky na živu. já si tady dojedu ještě pro ránu do té e stovku. Která mě teda jako bouncnula, teda ne bouncenula, mysnula pro Drive-by jsem mu tady poslal ještě killshot. No a mám jeden kill, 3900. No a prostě pokračujem, jedem. A mají tady ještě Death Staru, mají tam e stovku, takže celku zadarmo damage. Uh, tady jsem se bohužel stakl, přišel jsem o pár vteřin, ale na soustřel tadyhle s ruskými metkama uh, šla stára do garáže. No a ještě 2500 tisíce uh, damage je v bitvě. TVP, který šlo opět krásně na soustřel. No a estovka. Jamtazík tady dostal Trek za nula, což bylo cool. No a já jsem si teďka díky tomu, že je tenhle ten stroj prostě král brolingu, uh, tak jsem měl té estovce na záda uh, bez problému. I kdyby se teďka na mě začal točit, tak já ho prostě ubroluju blízko. Takže uh, nebo že jak v estovce to neměl vůbec dobrý. S Jamtazíkem máme. Uh, bratři, bratř ve zbrani, o 5700 damage, 3300 nabouncováno, v podstatě se dvěma metkama jsme jim rozsekali obě ty E-stovky, IS-4 a Krana. Bylo to v četě, bylo to v četě, přes 10 000 damage. Myslím si, že fakt jako pěkná hra. Četa buď dvou 22, nebo prostě obecně 22, a nějakého jídního metka, ideálně ruskýho, protože se prostě dá hrát jako spolu uh, a velmi dobře se ty tanky doplňují, tak uh, je, já ten tank naprosto zbožňuju. Oblíbil jsem si jeho poslední dobou hore, ho hraju docela hodně na streamech, já jsem ho dřív neuměl, já jsem se s tím tankem dřív neuměl uhlovat, což si myslím, že už malinko je teďka lepší, na streamech vznikají kolikrát docela hezký bitvy, takže jsem rád, že se povedlo taky něco do videjka. Uh, byla to první třída, byl to válečník, rané válečník, ne. velká ráže, spojenec a bratři ve zbrani, 1523 base expo, uh, docela pěkná efektivita střelby, takže velmi hezká ukázka pancíře 22, prostě potenciálu 22, uh, když hrajete na close, když brolujete, když brolujete proti hevinám a tohle to byla fakt pěkná hra. Ale video nekončí, video nekončí a máme tady čtyřminutovou bitvu na pouštních pískách, kterou jsem zahrál už o něco teda deal zpátky a je to zase po nějaké době nějaká trošičku damageově lepší bitva, není to jako nic úplně jako kulervoucího, ale bude to jako docela hodně hezká bitva a tady bude opět vidět, potenciál toho, kolik si toho z T-22 můžete dovolit. Kolik vám toho ten tank odpustí, pokud ho hrajete správně, využíváte správně ten jeho pancíř. A pokud všechno tady to splňujete, tak prostě just clicks, ten tank má, ten tank má všechno. Uh, je to na pouštních pískách, full desítkový matchmaking. Uh, co jsem MM týče, mají dvě metka. My máme dvě metka a a to znamená, měli bychom mít převahu v poušti, uh, kam, já, kam já taky samozřejmě pojedu. Tady jsem nějak chvíličku stál a už jedem. Uh, no a tadyhle, já, má, já tu mám několik variant. Uh, buď jet sem doleva, buď na nebo k tomu letadlu. Nebo jet sem někam na myt, uh, na, ty, na ty duny. Uh, což, nakonec jsem se rozhodl, že pojedu sem takhle doleva, protože jsem se spotl. Uh, měl jsem trošku štěstí, že jsem tady nedostal od těch TDček za kempenech. Mají dva grily a horinu, takže tu TD u tam určitě mají. A já jsem se tady snažil najít nějakou ránu na toho grilla, bohužel se mi to nepovedlo. A e, máme sice teďka po pořád převahu v té poušti, e, nicméně jsme ztratili HPčka, ten náš Vickers už je v podstatě na dvě rány od e, e, každého toho metka. No a proč to, to tady nehraje úplně nejlíp? Já, úplně v sem, já jsem v úplně perfektní pozici, zatím letím e, vrakem toho letadla, mám fakt úplně boží... Boží uh, armor, <laughs> řeknu tohleto a dostanu, dostanu na upper plate, tady je vidět jak je ten upper play prostě fakt jako slaboučky, uh, ale kdybych, dobře, téměř perfektní, každopádně já jsem měl tady celou dobu zaplý adrenalin a uh, kdyby jsem nebouncoval, to proč je to, tak už... By teďka bylo mrtvý. Nicméně on bounců jednou, což je pro ně jakožto pro zásobník, respektive auto reloader docela hodně nepříjemný. Protože si tady ještě na ně najít nějakou ránu na ten Haldown, co se povedlo a teďka mě bounce je horina. Uh, takže opět ten tank odpust, Prostě odpustí. No a teďka bych měl nejspíš stihnout před tady tu dunu, než mě trefí TD, což se povedlo a že uh, beru si tady svůj druhý kill do toho STB STB! ST STBčka, já neumím mluvit. Uh, Roz, Rozbili jsme jim teda tu poušť, ty metka, no a teďka se tady objevily prostě S100 s s is 7 uh, na midu. Tak tohle to je pro mě prostě farming simulátor, mám nabitý hity a uh, prostě cpu tu s do Vany. Uh, Já jsem tady chtěl dát hečko do grilla, bohužel tohle to byla velmi špatně emnutá rána. Tak, teďka budu pokračovat ve farmení ty IS-7. Uh, a zatím teda asi mi nějak jako nikdo... Nikdo nevšímá, respektive já tu jsem v takové pozici, že ta IS-7 by měla velmi velký problém mě na tu vzdálenost trefit a probít. Ale teďka se každopádně IS-7 rozjíždí, aby zabil tu naši One Shot T-62. 2. Mně se ho tady nepodařilo nějak treknout, což byla velká škoda. V tuhle chvíli já tu IS-7 musím ubrolovat, protože prostě ten tank tady musí umřít. A začínáme prohrávat. Začínáme prohrávat, umírá nám klikač. A my tady musíme co nejrychleji rozsekat tu J7, která mi bohužel dává ránu, ale daří se mi na ní uh, dropnout svůj třetí kill. Tak 910 nabamcováno, 4k damage a oni mají ještě pořád všechny ty 3 tdčka, oba grily a horinu. Tak mě se tady, myslím, povede nějaká sneaky rána na to grilla za 501 roll hečkem, takže opravdu nádherný vykřičníček. Bohužel, ne, tak bohužel ne, no bohužel. Měl jsem nabitý vykřičníček a nedal jsem ho, takže v úzovkách jenom za 400, ale to vůbec nevadí. No a já díky tomu, že mám 22 a můžu si dovolit jako teďka brolovat toho grilla, tuplem tom, co vystřelil, tak teďka prostě nabím héčka a cpu. Tím, že má 22 hodin nábojů, tak teďka mě opravdu nemrzí, že tady vozím 10 héček, teďka se mi ty héčka velmi hodí. Uh, jeden grill umřel, druhý grilla teďka zabijím. Píkoval jsem tak, abych ukazala jí jenom věž. Horina teďka vystřelila. Uh, to znamená, že teďka nabí nějakých třeba 10 vteřin, 11. No a uh, já mu tady ještě stíhám dá dá dávat nějaký rány. Za chvilinku budu mít nahozen adro, že se klidně nechávám trefit. Uh, ten grill mu dal. Pro mě možná trošku bohužel vykřičník za 800, to znamená, že uh, ten můj shot byl jenom za stovku, ale i tak uh, je z toho Redly Vultors je z toho skoro 7000 damage a je opět prostě ukázka, ukázka 22. Uh, 22 je ze všech třech ruských medek, nepočítám uh, 907, která ještě nebyla uh, úplně zatím jako k dispozici pro všechny, tak je 22... Pravděpodobně moje nejoblíbenější uh, desítkový ruský metko. Mám ho asi nejradši právě díky tomu pancíře, díky tomu, že uh, je ten tak hrozně zábavný, když vy fakt jste schopný jedna V, jedna najet na v podstatě cokoliv, a když je ten hráč trošku hloupej, vy se trošku uhlujete, tak prostě vyhráte, je to strašně dobrý tank a pokud někdy bude opět koupitelný nějak ideálně za goldy a nejenom v penách, tak rozhodně doporučuji koupit. Je to hodně autentický tank na hraní, je to v podstatě jediný, jediný metko, který se hraje takhle ve hře, není ve hře podobného metka, který by mělo nějak podobný armor nebo podobně dobrý fungující armor a je to rozhodně takový unikát. Takže tohle to bylo teda... Uh, byly teda dvě bitvičky s t 22. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor na 22, co si o tom tanku myslíte. Jestli ho máte, nemáte, jak se vám proti němu hraje, jak se vám hraje s ním. A rozhodně můžeme rozjet nějakou diskuzi o 22. v komentářích. Takže se vyjádřete ke 22. v komentářích. Uh, tak jo to je všechno z tohoto videa. Já vám moc krát děkuji za sledování. Doufám, doufám, že, že se vám bitva líbila. Jak bylo to skoro 17 base Expo. Doufám, že se vám bitva líbila. Pokud jo, ne, nezapomeňte hodit palec nahoru. Rozhodně se podívejte do popisu tady tohoto videa, kde naleznete odkaz na náš komunitní Discord, kam se doporučuji připojit. Na straně Instagram, kam doporučuji dát follow. Uh, odkaz na Touch Gear, což je moje nová značka uh, Návleků na prsty proti pocení pro hraní na dotykáčích, takže rozhodně uh, si to čekněte. Tak jo, díky moc krát všem členům uh, za podporu tady do toho kanálu, moc krát děkuji, už je vás hrozně moc. Uh, budu se vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Jak jsem říkal, dneska večer, 18. podvečer, Četa s Jamtazíkem, desítkový metka, dražte. Vidíme se, ahoj.